Dobrý den, jmenuji se Štěpán Šperka a jsem realitním makléřem společnosti Remax. Právě se nacházíme na ulici Žerotinová v samém centru Vyškova. Máme zde na prodej byt 2+1 v tomto bytovém domě. Pojďme se na něho podívat. Pokud vás tento byt zaujal, i hned mi zavolejte na moje telefonní číslo, které je 725 025 916, nebo si prohlídku sjednejte e-mailem na stepan.sperka@re-max.cz. Budu se na vás těšit.